Basi. To je baterka v tom mobilu, ta, kterou jsem koupil, až jsem ji nabíjel. Ne? Jsi se tady usměl? Skvělej. No jako kázno vzhledem, ne? Do čeká, tady to zmáčku? Tě natáčíš. Nenatáčí, to by to blikalo, ne? To je fakt, že? To by to blikalo. Kuba se cítí teď nadřazeně, protože nevíme, co udělá. Když tady jenom sračku. Usmívej se, no, jak to vypadá dobře. Ty jsi zase střízkla, Míro, ty jsi vkaz hrozný. Ne, Míro, ty padej, prosím tě, dneska spíš pryč, tady nebudeš. Melo. Vypadni! Vytrej partu, kurde. Míro, nebyl mi moje víno. Taková normální rodinka. Nech mi. No, ale takovou jsme viděli. Tak... To město. Kdybych to dokázal namalovat, tak to namaluju. Kéž bych to dokázal vyjádřit slovy, že bohužel to nedokážu. Sračky. A dneska jsem chodil ke byče, jak hejluje. Dneska krátě, jak usnul. Při té fyzice. To bylo luxus. Ano, zde vidíme umělce. Zde vidíme umělce při práci. Radši to nefad. Ale ta balon to stačí. A už se zbývá, ale měl bych to rychle nakreslit, když bude to na. Sigur. Nezvládám. Akční záběr. Počkej, já mám díru na kalotech. Ukáž? Čau, Speedy! Čau. Jak se ti jede? Výborný, krásný. Jo? Tak hrozně nechutný.
jo, dobrý, už ty můžeš snít. A hlavně se moc nesměje, ať si ti nezakuckáš, nebo tak něco. Dechni to. Jo, ještě se podívej na kameru. Ne! Ne! Provokativní tezi největšího českého filozofa 20. století profesora Patočky. Češi nejsou jenom malý národ. Co do počtu? Češi jsou typický malý národ. A to je už problém. To je krasavé. Je dráčik malý. Každý si najdeme svýho dráčka. Rizikem, že se zesměšním a zabiju, kdykoliv vystupuju nad hlavami publika. Básník jako akrobat šplhá po rýmech k vysokému lanu, které sám jsem upletl. Balancuju na paprstích očí, nad mořem tváří a zvážím každý krok, než rozhodnu, kdy přejdu na druhou stranu dne. Welcher Braugartner Bochheim Wels Linz St. Valentin Amstetten St. Pölten Wien-Hütteldorf. Unser Zug wird auf der gesamten Strecke durch ein mobiles Bordservice betreut. Ein Mitarbeiter der Firma Express kommt zu Ihrem Sitzplatz. Sie wird Ihnen Getränke und keine Snacks. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Ladies and Gentlemen, die ÖSTV 33 ist willkommen an Bord der Intercity Fachhochschule St. Pölten zu Wien. Thank you.